podléháme-li negativním náladám a říkáme si, jak vše je u nás špatně a jak jinde se mají lidé lépe, podívejme se na mezinárodní srovnání a buďme hrdi na to, jakou máme pozici v rámci jiných zemí Evropské unie a co se nám podařilo. Díky úsporné a odpovědné rozpočtové politice se nám poprvé od roku 2002 přes všechny problémy, které s tím byly, podařilo zastabilizovat relativní výši dluhu. Je velmi důležité, abychom v této pozici dokázali zůstat, aby se ten dluh nezvyšoval. Co za to získáváme? Získáváme za to obrovské úspory ve úrocích, které platíme, protože díky tomu, že se takto chováme, nám naši věřitelé věří, proto se jmenují věřitelé. A protože nám věří, platíme velmi nízké úroky, mnohonásobně menší než některé jiné země, které vydávají peníze v bláhové snaze, že za peníze na dluh lze koupit hospodářský růst. Takže šetříme desítky miliard ročně nejenom na úrocích státního dluhu, ale šetříme tím obrovské peníze domácnostem i firmám za úvěry z hypoték i za úvěry pro korporace.